Představte si, že se probouzíte za úsvitu v chladné dřevěné chatrči. Tma kolem vás je hustá jako inkoust a vzduch voní spáleným dřevem a něčím trpkým, co nedokážete pojmenovat. Než vaše oči přivyknou tmě, ucítíte chlad tatami pod bosýma nohama a uslyšíte tiché kroky za papírovými stěnami. To vše není sen. Ocitli jste se ve feudálním Japonsku, v zemi, kde přísný kastovní systém rozhoduje o vašem osudu od prvního nadechnutí. Zde, kde samurajové vládnou mečem a životem prostých lidí proniká strach jako vlhkost do schátralých zdí. Jediné špatné slovo, jediný nevhodný pohled nebo gesto mohou znamenat okamžitou smrt. Nevíte, jak mluvit jejich jazykem, neznáte místní zvyky a vaše oblečení vypadá podivně a cize. Jste vetřelcem v časoprostoru, kde neplatí žádná lidská práva, jak je znáte. Jste v říši, kde váš život nemá větší hodnotu než zrnko rýže v obrovské míse. Přežili byste v takovém světě alespoň jediný den? Představte si společnost, kde vaše postavení je určeno dávno před vaším narozením a do konce života jej nikdy nezměníte. Ve feudálním Japonsku byl každý člověk pevně uzamčen ve své společenské vrstvě, stejně jako voda vždy teče z kopce dolů a nikdy vzhůru. Na samém vrcholu stál císař, božský potomek sluneční bohyně Amaterasu, obklopený závojem posvátnosti a úcty. Pod ním se nacházel šógun, skutečný vládce země, jehož moc se opírala o vojenskou sílu. Dále byli daimjóové, feudální pánové, kteří vládli svým územím jako malí králové a vlastnili veškerou půdu. Pak přišli samurajové, vojenská aristokracie, jejichž 2 katany a právo nosit je byly symboly moci nad životem a smrtí. Pod nimi se krčili prostí rolníci, kteří tvořili více než 80% populace. Jejich život byl naplněn dřinou od úsvitu do soumraku, obděláváním polí, která jim nepatřila, a odevzdáváním většiny úrody svým pánům. Ještě níže stáli řemeslníci, výrobci zbraní, nástrojů, oblečení a dalších nezbytností. Jejich práce byla důležitá, ale společensky méně ceněná než rolnická. Pod nimi byli obchodníci, kteří byli považováni za parazity, protože neprodukovali nic hmotného, pouze bohatli z práce jiných. Na úplném dně společnosti se nacházeli eta a hinín, nečistí lidé, kteří vykonávali práce spojené se smrtí, jako poprávání, pohřbívání nebo zpracování kůží. Byli považováni za méně než lidi a často jim bylo zakázáno vstoupit do měst během dne. Tento systém byl více než jen společenskou konvencí. Byl to zákon vynucovaný mečem. Nosit oděv nevhodný pro vaši kastu bylo trestné. Mluvit nevhodným jazykem k výše postavenému mohlo znamenat okamžitou smrt. Snaha vystoupit z předurčené role byla považována za útok na přirozený řád světa. Vaše postava, řeč, oblečení, jídlo, vzdělání i manželství – vše bylo určeno vaší kastou. Neexistovalo soukromé vlastnictví, jak ho známe dnes. Pouze přidělené povinnosti a výsady. Neexistovala spravedlnost pro všechny. Pouze pravidla, která chránila mocné a udržovala slabé v poslušnosti. V tomto světě byste byli navždy uvězněni v kleci společenského postavení, bez naděje na únik nebo vzestup, odsouzeni žít, pracovat a zemřít přesně tak, jak určil váš osud při narození. Představte si, že kráčíte prašnou cestou a náhle se před vámi objeví muž s 2 meči za pasem. Okamžitě víte, že váš život visí na vlásku. To je samuraj, válečník z elitní třídy, který má právo Kirisu te Gomen, usmrtit na místě každého neurození člověka, který se mu znelíbí. Samurajové, jejichž název pochází ze slova saburaj, znamenajícího sloužit, byli více než jen vojáci. Byli to společenští strážci, soudci i kati v jedné osobě. Jejich kodex Bushido, cesta válečníka, jim ukládal absolutní oddanost svému pánovi, odvahu a čest nade vše. Avšak jejich představa o cti často neznamenala slitování s prostým lidem. Když samuraj procházel vesnicí, rolníci museli padnout na kolena a sklonit hlavy až k zemi.
Pouhý pohled do očí samuraje mohl být považován za urážku hodnou smrti. Jejich meče nebyly pouhou ozdobou, katana a wakizashi byly testovány na tělech popravených zločinců nebo někdy i náhodných rolníků, aby se ověřila jejich ostrost. Nezapomeňte, že samuraj nepotřeboval důvod k zabití poddaného. Stačilo podezření z neúcty nebo prosté přání vyzkoušet nový meč. Historické záznamy popisují případy, kdy samuraj usekl hlavu rolníkovi, který se neuklonil dostatečně hluboce, nebo zabil náhodného kolem jdoucího, aby zjistil, zda jeho nová katana řeže dobře. Když jste rolník a potkáte samuraje, existují přesná pravidla. Okamžitě se zastavit, sednout si na paty, uklonit se tak, že se čelem dotknete země a zůstat v této pozici, dokud samuraj neodejde. Jediné zaváhání, jediný nezdvořilý pohyb nebo zvuk by mohl být vaším posledním. Samurajové nebyli vždy bezcitnými zabijáky. Mnozí byli vzdělaní v poezii, kaligrafii a filozofii. Jejich posláním bylo chránit pořádek a spravedlnost podle tehdejšího chápání. Problém byl v tom, že tato spravedlnost byla definována třídním systémem, kde život poddaného měl jen takovou hodnotu, jakou mu přiřkl jeho pán. Představte si život ve strachu, kdy pouhá přítomnost člověka s 2 meči znamená, že byste se měli modlit za své přežití, kdy váš život může skončit kvůli špatné náladě cizince, kdy nemůžete protestovat, bránit se ani utéct. To byl každodenní život pod vládou samurajů, neustálý tanec na hraně meče, kde jediným krokem vedle byl váš poslední výdech. Ve feudálním Japonsku byste nezažili komfort moderních domovů. Zapomeňte na pevné zdi z cihel a betonu. Většina obydlí byla postavena z materiálů, které byste dnes považovali za křehké a dočasné. Typický dům běžného rolníka, zvaný minka, měl dřevěnou konstrukci pokrytou slaměnou střechou. Stěny byly z proutí namazaného hlínou a podlaha byla většinou jen udusaná hlína. V domě byla 1 nebo 2 místnosti, které sloužily jako obývací prostor, ložnice i kuchyně zároveň. Uprostřed hlavní místnosti se nacházelo ohniště irory, které poskytovalo teplo a sloužilo k vaření. Kouř odcházel otvorem ve střeše nebo prostě prostupoval slaměnou krytinou. Bohatší lidé jako obchodníci nebo nižší samurajové mohli mít domy machia s dřevěným rámem a stěnami částečně vyplněnými papírem washi nebo posuvnými dveřmi shoji. Tyto papírové stěny propouštěly světlo, ale poskytovaly jen minimální ochranu před zimou. V zimních měsících byla místnost oddělena posuvnými dveřmi fusuma, které pomáhaly udržet teplo v obývané části domu. Domovy vyšší třídy, jako byly rezidence daimyo nebo šógunů, byly mnohem větší a složitější, s mnoha místnostmi a zahradami. Ale i tyto luxusní domy byly postaveny především ze dřeva a papíru. V tom spočívalo jedno z největších nebezpečí japonského bydlení – náchylnost k požárům. Města jako Edo, dnešní Tokio, pravidelně zachvacovaly ničivé požáry, které se rychle šířily mezi dřevěnými domy. Tyto katastrofy byly tak časté, že jim lidé říkali květiny Eda. Dalším nepřítelem byly přírodní katastrofy. Japonsko leží v seismicky aktivní oblasti a tak byla zemětřesení běžnou součástí života. Zatímco dřevěné konstrukce byly pružnější a lépe odolávaly otřesům než kamenné budovy, silnější zemětřesení mohla celé vesnice srovnat se zemí. Nemluvě o tajfunech a tsunami, které periodicky pustošily pobřežní oblasti. V domě byste neměli téměř žádné soukromí. Papírové stěny propouštěly zvuk a často i siluety osob uvnitř. Rodiny žily v těsné blízkosti, generace pohromadě. Koupelny a toalety, pokud vůbec existovaly, byly jednoduché a oddělené od hlavní budovy. Nábytek, jak ho známe dnes, byl minimální. Lidé seděli, jedli a spali na tatami, rýžových rohožích pokrývajících podlahu. Na spaní se používali futony, tenké matrace, které se ráno zbalily a uklidily, aby místnost mohla sloužit jiným účelům. Tento multifunkční přístup k prostoru byl nutností v přelidněné zemi s omezeným místem pro bydlení.
Dnešní svět nám nabízí nespočet vymožeností, které bereme jako samozřejmost. Stačí otočit kohoutkem a teče čistá voda. Zmáčkneme vypínač a rozsvítí se světlo. Ale ve feudálním Japonsku by váš den začínal úplně jinak. Probouzeli byste se za úsvitu, často ještě před východem slunce. Ne proto, že byste byli raní ptáče, ale protože denní světlo bylo vzácným zdrojem, který bylo třeba maximálně využít. Elektřina neexistovala a svíčky či olejové lampy byly luxusem, který si většina lidí nemohla dovolit. První úkol dne rozdělat oheň. Bez syrek či zapalovačů to znamenalo křesat křemenem nebo udržovat žhavé uhlíky přes noc. Oheň byl životně důležitý, poskytoval teplo, světlo a možnost připravit jídlo. Jeho udržování bylo celodenním úkolem, často svěřeným dětem nebo starším členům rodiny. Voda se musela donášet ze studny nebo potoka, často i z velké vzdálenosti. Každá kapka byla cenná a musela se využít několikrát. Voda z mytí obličeje se později použila na praní oblečení a nakonec na zalévání rostlin. Hygiena byla jednoduchá. Umytí rukou a obličeje ráno, možná částečná koupel jednou za týden, pokud jste měli štěstí. Toalety. Pokud vůbec existovaly, byly jednoduché jámy nebo kbelíky, které se musely pravidelně vyprazdňovat. Lidské exkrementy nebyly odpadem, ale cenným hnojivem pro pole a jejich sběr byl důležitou součástí zemědělského cyklu. Příprava jídla byla náročným procesem. Rýži bylo třeba nejprve zbavit plev pomocí hmoždíře, pak vybrat kamínky a nečistoty a teprve potom uvařit na ohni, který vyžadoval neustálou pozornost. Vaření bez teploměrů, časovačů nebo možnosti regulovat teplotu bylo spíše uměním než vědou. Praní oblečení znamenalo celodenní dřinu. Prádlo se namáčelo, pralo ručně pomocí dřevěných prken a přírodních mídel vyrobených z popela, pak se vyvářelo a nakonec sušilo na slunci. Proces zabral hodiny těžké fyzické práce. Večer, když zapadlo slunce, nastala téměř úplná tma. Oheň v Irori, centrálním ohništi, poskytoval slabé světlo, ale většina aktivit musela skončit se soumrakem. Rodiny se shromáždily kolem ohně, vyprávěly si příběhy, nebo v tichosti rozjímali před spaním. Spalo se na futonech rozložených na tatami. Tyto tenké matrace nabízely jen minimální polštářování proti tvrdé podlaze. V zimě, kdy teploty klesaly pod bod mrazu, se rodiny tísnily kolem ohniště a přikrývaly se vrstvami oblečení, protože topení, jak ho známe dnes, neexistovalo. Takový byl běžný den ve feudálním Japonsku. Neustálá fyzická práce od úsvitu do soumraku, bez moderních vymožeností, které nám dnes usnadňují život. Přežití vyžadovalo sílu, vytrvalost a odolnost, kterou si dnes jen těžko dokážeme představit. Ve feudálním Japonsku byl hlad více než jenom nepříjemným pocitem. Byl to stálý společník, který určoval rytmus života a smrti. Dnešní hojnost jídla, supermarkety plné zboží a stálý přístup k potravinám by byly pro tehdejší Japonce nepředstavitelným luxusem. Základem japonské stravy byla rýže, ale ne pro každého. Nejkvalitnější bílá rýže byla vyhrazena vyšším společenským vrstvám, samurajům a šlechtě. Běžní rolníci jedli převážně ječmen, proso nebo méně kvalitní rýži smíchanou s jinými obilovinami a divoce rostoucími rostlinami. V dobách nouze se jídelníček zužoval na divoké byliny, kořínky, kůru stromů a cokoliv, co mohlo utišit hlad. Systém zdanění byl nemilosrdný. Rolníci museli odevzdávat až 70% své úrody svým pánům jako daň. Z toho, co zbylo, museli odložit osivo na příští rok a teprve zbytek sloužil k obživě jejich rodin. Tato matematika často znamenala, že na jídlo zůstávalo žalostně málo. Hladomory byly běžnou součástí života. Stačilo několik let špatné úrody způsobené suchem, záplavami nebo nemocemi rostlin a celé vesnice vymíraly hladem. Historické záznamy hovoří o případech, kdy zoufalí lidé jedli hlínu smíchanou s několika zrnky obilí, aby zmírnili křeče prázdných žaludků.
Během období Edo byly zaznamenány 4 velké hladomory, z nichž každý si vyžádal stovky tisíc životů. Nejhorší byl hladomor Tenmej v letech 1782 až 1787, kdy v některých oblastech zemřela více než 1/3 obyvatel. Lidé opouštěli vesnice a stávali se tuláky hledajícími potravu. Došlo i k případům kanibalismu, kdy rodiče obětovali nejmladší děti, aby zachránili zbytek rodiny. Pro běžného člověka byl pocit plného žaludku vzácným luxusem. Jídlo se podávalo v malých porcích, které měly spíše zahnat nejhorší hlad, než skutečně nasytit. Večeře často se stávala z misky řídké polévky s trochou zeleniny a hrstkou obilovin. Maso bylo vzácností, kterou většina lidí ochutnala jen při zvláštních příležitostech, pokud vůbec. Děti byly obzvláště zranitelné. Podvýživa způsobovala zakrnělý růst, slabost a náchylnost k nemocem. V dobách hladomoru byly děti někdy prodávány do otroctví výměnou za jídlo pro zbytek rodiny. Některé rodiny praktikaly mabiky, doslovně prořezávání, kdy novorozence usmrcovali, pokud rodina neměla prostředky k jejich obživě. Paradoxně, v této zemi chronického hladu bylo plýtvání jídlem považováno za jeden z nejhorších hříchů. Každé zrnko rýže bylo cenné, každý kousek zeleniny musel být využit. Zbytky se nikdy nevyhazovaly, ale přetvářely do nových pokrmů a když už nebyly poživatelné pro lidi, krmila se jimi zvířata. V takovém světě by moderní člověk, zvyklý na pravidelná jídla a dostatek potravin, byl zcela nepřipraven na realitu neustálého hladu a nejistoty, zda bude zítra co jíst. Jídlo ve feudálním Japonsku nebylo jen o přežití, ale také o hluboce zakořeněných tradicích a sociálních rozdílech. Vaše společenské postavení určovalo, co jíte, jak to jíte a dokonce i z jakého nádobí. Základem stravy byla rýže, považovaná za posvátnou. Vyšší třídy konzumovali bílou rýži, zatímco běžní lidé jedli hnědou nebo smíšenou s ječmenem a prosem. K rýži se podávaly polévky, nejčastěji miso z fermentované sojové pasty s mořskými řasami a tofu. Další důležitou složkou byly nakládané potraviny, tsukemono, které pomáhaly konzervovat sezónní zeleninu na období nedostatku. Mořské plody byly běžnou součástí jídelníčku v pobřežních oblastech, ryby, mušle, mořské, řasy a chobotnice. Sušené ryby byly ceněným zbožím, které vydrželo dlouho a sloužilo jako důležitý zdroj bílkovin. Ve vnitrozemí byly proteiny vzácnější, pocházely hlavně z divokých zvířat, hmyzu a občas z drůbeže. Maso větších zvířat bylo dlouhou dobu tabu kvůli buddhistickým vlivům. Hovězí a vepřové se začalo více jíst až ke konci feudálního období. Výjimkou byla zvěřina z lovu, kterou si mohli dopřát samurajové. Běžní lidé jedli maso jen zřídka, často potají a v dobách velkého nedostatku. Vaření probíhalo na otevřeném ohni v irori nebo na jednoduchých hliněných kamnech. Metody přípravy byly omezené. Vaření, dušení, grilování na dřevěném uhlí a páření. Smažení se rozšířilo až později, když byl dostupnější rostlinný olej. Koření a ochucovadla byla jednoduchá, sójová omáčka, miso, rýžový ocet, sake, rýžové víno a mirin, sladké rýžové víno na vaření. Stolování se lišilo podle společenského postavení. Samurajové a šlechta jedli z lakovaných misek a talířů, používali hůlky z kvalitního dřeva. Jejich pokrmy byly esteticky naaranžované, protože vzhled jídla byl stejně důležitý jako chuť. Běžní lidé jedli z jednoduchých dřevěných nebo keramických nádob, často celá rodina z jedné společné mísy. Jídlo bylo také ovlivněno sezónností. Na jaře se sbíraly mladé výhonky a divoké byliny. Léto přinášelo čerstvou zeleninu a ovoce. Podzim byl časem sklizně a příprav na zimu. V zimě se jedly především konzervované a fermentované potraviny, které se připravovaly po celý rok. Uchovávání potravin bylo velkým uměním.
Bez ledniček a mrazáků museli lidé vyvinout sofistikované metody konzervace. Solení, sušení, nakládání a fermentace byly klíčové techniky. Rýžové koše se používaly k uchování obilovin, keramické nádoby na nakládanou zeleninu. V chladnějších oblastech se využíval sníh a led k prodloužení trvanlivosti potravin. Příprava jídla byla především ženskou záležitostí. Dívky se od útlého věku učily, jak zpracovávat suroviny, jak uvařit dokonalou rýži a jak vytěžit maximum z mála. Recepty se předávaly ústně z matky na dceru. Málo kdo uměl číst a psát, aby si je zaznamenal. Jídlo bylo také prostředkem sociální soudržnosti. Společné stolování posilovalo rodinné vazby a hostina byla nejvyšším projevem pohostinnosti. I v nejchudších rodinách se snažili uctít hosty tím nejlepším, co mohli nabídnout, často na úkor vlastního nasycení. Ve feudálním Japonsku bylo oblečení mnohem víc než jen ochranou před povětrnostními vlivy. Bylo to okamžité vizuální sdělení o vašem společenském postavení, profesi, rodinném stavu a dokonce i morálním charakteru. Jedním pohledem na váš oděv mohl každý určit, kam v hierarchii patříte. Základním oděvem pro všechny společenské vrstvy bylo kimono, ale rozdíly v kvalitě, materiálu, barvě a vzoru byly obrovské. Samurajové a šlechta nosili kimona z nejjemnějšího hedvábí, často ručně malovaná nebo barvená technikou shibory. Vzory a motivy na jejich oděvech měly hlubokou symboliku. Borovice značila dlouhověkost, jeřáb štěstí, květy, sakury, pomíjivost života. Naproti tomu běžní lidé nosili kimona z hrubých praktických materiálů jako konopí nebo bavlna. Jejich oděvy byly v tlumených, zemitých barvách, především v odstínech modré, hnědé a šedé. Jasné barvy jako červená, fialová a zářivě modrá byly vyhrazeny vyšším vrstvám. Existovaly dokonce zákony, které zakazovaly prostým lidem nosit určité barvy a vzory. Oby, široký pás, kterým se kimono převazovalo, také odrážel společenské postavení. U vyšších vrstev byly bohatě zdobené, tkané ze zlatých a stříbrných nití. Chudší lidé používali jednoduché, praktické oby bez ozdob. Způsob uvázání oby mohl signalizovat věk, rodinný stav a dokonce i povolání ženy. Vlasy byly dalším důležitým ukazatelem postavení. Samurajové nosili charakteristický účes chonmage, vyholený vršek hlavy s vlasy zčesanými do drdolu. Tento styl byl výsadou válečnické třídy a žádný prostý muž si ho nesměl dovolit. Ženy z vyšších vrstev nosily složité účesy s množstvím vlásenek a ozdob, zatímco rolnické ženy měly jednoduché, praktické účesy. Obuv také prozrazovala vaše postavení. Samurajové a šlechta nosili zóry, sandály, vyrobené z kvalitních materiálů jako hedvábí a lakované dřevo. Běžní lidé nosili varaji, jednoduché sandály, pletené ze slámy, které se rychle opotřebovaly a museli se často vyměňovat. V nejchudších vrstvách mnozí chodili na boso, zejména při práci na poli. Další značkou společenského postavení bylo právo nosit meč. Jen samurajové směli nosit dlouhý meč katanu a krátký meč wakizashi. Přistižení neurozeného člověka s těmito zbraněmi znamenalo okamžitou smrt. Porušování pravidel oblékání bylo přísně trestáno. Pokud by se rolník odvážil obléknout do jasných barev nebo nosit hedvábí, mohl být potrestán vězením nebo dokonce smrtí. Takové přestupky byly považovány za narušení přirozeného řádu společnosti. Oblečení také prozrazovalo váš věk a životní etapu. Malé děti nosily jasné barvy s veselými vzory, které měly přinést štěstí a ochránit před zlými duchy. S dospíváním se barvy stávaly tlumenějšími. Starší lidé, zejména ti po 50, nosili převážně tmavé, střídmé barvy, které symbolizovaly moudrost a důstojnost věku. V tomto světě by moderní člověk s jeho svobodným výběrem oblečení a stylu okamžitě porušil nesčetná pravidla. Představte si, jak byste v džínách a tričku vyvolali pozdvižení, zmatek, a pravděpodobně i hněv v ulicích feudálního japonského města, kde každý detail vzhledu podléhal přísným společenským normám.
Ve feudálním Japonsku nebyla jen fyzická omezení, která by vás mohla stát život. Existovala také neviditelná síť společenských pravidel, zvyků a etikety tak složitá, že i rodilí Japonci strávili celý život jejím učením. Pro cizince by tato pravidla představovala nepřekonatelnou překážku. Základem veškeré interakce byl systém úklonu, ojigi. Nebyl to jen jednoduchý předklon, ale propracovaný jazyk těla. Hloubka úklonu, délka jeho trvání, pozice, rukou. Vše přesně odpovídalo vašemu postavení vzhledem k osobě, které jste se klanili. Mělký úklon nadřízenému mohl být považován za urážku hodnou trestu. Příliš hluboký úklon podřízenému by zase naznačoval slabost nebo výsměch. Způsob řeči byl dalším komplexním systémem. Japonština feudální doby měla několik úrovní zdvořilosti a formálnosti, každá s vlastní gramatikou a slovní zásobou. Použití nesprávné úrovně zdvořilosti bylo společenským faux pas, které mohlo vést k ostudě nebo v extrémních případech i k násilí, pokud bylo považováno za úmyslnou urážku. Jídlo a stolování podléhaly přísným pravidlům. Existovaly správné a nesprávné způsoby, jak držet hůlky, jak pít polévku, v jakém pořadí konzumovat pokrmy. Nikdy byste neměli zapíchnout hůlky svislé do rýže. Tento akt připomínal pohřební rituál a byl považován za extrémně nešťastný. Tělesný kontakt byl minimální a přísně regulovaný. Podání ruky, běžné v západních kulturách, by bylo považováno za nevhodné, možná i urážlivé. Dokonce i příbuzní se zřídka objímali nebo líbali na veřejnosti. Kontrola emocí byla vysoce ceněná. Veřejný výbuch smíchu, pláče nebo hněvu by poškodil vaši pověst. Dochvilnost a správné načasování byly dalšími klíčovými aspekty etikety. Příchod na schůzku příliš brzy by byl stejně nezdvořilý jako pozdní příchod. Existovaly vhodné a nevhodné časy pro návštěvy, pro určité činnosti, dokonce i pro témata konverzace. Dárky hrály v sociálních interakcích významnou roli, ale i zde byla složitá pravidla. Dar musel odpovídat příležitosti, postavení dárce i příjemce. Musel být správně zabalen, předán ve správnou chvíli a správným způsobem. Odmítnutí daru bylo neslýchané, ale příliš nadšené přijetí také nevhodné. Seo, konverzaci existovala četná tabu, témata, o kterých se prostě nemluvilo. Přímá kritika, odmítnutí nebo nesouhlas byly považovány za extrémně nezdvořilé. Místo toho Japonci vyvinuli složitý systém nepřímé komunikace, kde skutečný význam musel být často vyvozován z kontextu, nikoli ze samotných slov. Náboženské a pověrčivé zvyky prostupovaly každodenním životem. Existovaly šťastné a nešťastné dny pro určité činnosti, rituály, které musely doprovázet důležité životní události a nespočet duchů a božstev, které bylo třeba uctívat nebo usmiřovat. Tyto neviditelné bariéry by pro moderního člověka byly možná ještě větší překážkou než fyzická nebezpečí feudálního Japonska. Bez desetiletí socializace a učení byste nevyhnutelně porušovali pravidla na každém kroku, což by vedlo k ostrakizaci, nebo v horším případě k vážnějším následkům. V tomto světě by pouhá neznalost nebyla omluvou, byla by to smrtelná slabina. Pracovní den ve feudálním Japonsku byl nekonečným koloběhem dřiny bez úlevy, odpočinku nebo důchodového věku. Moderní člověk zvyklý na 8hodinovou pracovní dobu, placenou dovolenou a víkendy by byl šokován realitou každodenní práce v této době. Pro rolníky, kteří tvořili více než 80% populace, začínal den prací na poli dlouho před východem slunce a končil dlouho po setmění. Pěstování rýže bylo mimořádně náročné, pole musela být pečlivě zarovnána, zavlažována a udržována. Sazenice se vysazovaly ručně, každá jednotlivě, v řadách na zatopených polích. Rolníci stáli celé dny po kolena ve vodě, ohnutí v pase, což způsobovalo chronické bolesti zad a kloubů. Kromě práce na polích museli rolníci udržovat zavlažovací systémy, opravovat nástroje, starat se o dobytek a vykonávat další zemědělské práce.
Ženy kromě pomoci na poli ještě vařily, prali, tkali látky a pečovali o děti a staré členy rodiny. Děti začínaly pracovat již ve věku 5 nebo 6 let. Nejprve s jednoduchými úkoly jako krmení drůbeže nebo hlídání. Mladších sourozenců postupně přebírali složitější povinnosti, daňové zatížení bylo drtivé. V období Edo museli rolníci odevzdávat 40 až 70 % své úrody jako daň svému feudálnímu pánovi. Z toho, co zbylo, museli ještě platit různé místní poplatky a daně. Rolníci nesměli pěstovat nic jiného než rýži, protože jiné plodiny se nedaly zdanit. Přesto mnozí tajně pěstovali na malých skrytých políčkách zeleninu a další plodiny, aby přežili. Řemeslníci jako kováři, tesaři nebo hrnčíři pracovali ve svých dílnách od úsvitu do soumraku často 7 dní v týdnu. Jejich práce vyžadovala léta učení a fyzické zdatnosti. Pracovní podmínky byly nebezpečné, bez ochranných pomůcek, v zakouřených, špatně větraných prostorách s primitivními nástroji. Úrazy a profesní nemoci byly běžné a často vedly k trvalému postižení. Obchodníci měli méně fyzicky náročnou, ale stejně vyčerpávající práci. Museli cestovat po nebezpečných cestách, vyjednávat v prostředí bez pevných pravidel obchodu a čelit předsudkům, protože jejich profese byla považována za méně hodnotnou než zemědělství nebo řemesla. Neexistovala žádná regulace pracovní doby, žádné bezpečnostní předpisy, žádná nemocenská nebo dovolená. Pokud jste onemocněli nebo se zranili, vaše rodina hladověla. Pokud jste zestárli a nemohli pracovat, byli jste závislí na svých dětech nebo jste prostě umřeli v bídě. Ve některých částech Japonska existovala praxe zvaná ubasute, kdy staré lidi, kteří už nemohli pracovat, odnesli jejich potomci do hor a nechali je tam zemřít, aby snížili počet úst, která bylo třeba nakrmit. I když je sporné, jak rozšířená tato praxe skutečně byla, samo její existování svědčí o drsné realitě života bez sociálního zabezpečení. Pracovní mobilita prakticky neexistovala. Narodili jste se do určité profese a v ní jste zůstali. Syn rolníka se stal rolníkem, syn tesařem. Výjimky byly vzácné a většinou vyžadovaly mimořádné okolnosti nebo talent. Tato strnulost systému znamenala, že lidé měli jenom velmi malou naději na zlepšení svého postavení tvrdou prací nebo podnikavostí. Představte si život bez antibiotik, bez anestezie, bez rentgenu a chirurgických nástrojů. Ve feudálním Japonsku byla nemoc často rozsudkem smrti a léčba často horší než samotná choroba. Medicína byla směsicí tradičních léčebných postupů, bylinných znalostí, náboženských rituálů a pověr. Průměrná délka života byla kolem 30 let. Dětská úmrtnost dosahovala děsivých čísel, až polovina dětí zemřela před dosažením 5. roku života. Běžné dětské nemoci jako spalničky, černý kašel nebo neštovice byly smrtelnými hrozbami. Rodiny často nepojmenovávaly své děti až do věku 3 let, aby se emocionálně chránili před bolestí z jejich možné ztráty. Porod byl jedním z nejnebezpečnějších okamžiků v životě ženy. Bez sterilního prostředí, bez možnosti císařského řezu, v případě komplikací a s minimálními znalostmi anatomie umíralo při porodu množství žen. Horečka omladnic, poporodní infekce způsobená nesterilními podmínkami, byla častou příčinou smrti rodiček. Mnoho dětí zůstávalo bez matek a muselo být vychováváno příbuznými nebo nevlastními matkami. Infekční nemoci se šířily jako požár, zejména ve městech s vysokou hustotou obyvatel a špatnými hygienickými podmínkami. Mor, cholera a tyfus pravidelně decimovaly celé vesnice. Bez znalosti mikrobů a způsobů přenosu nemocí lidé často přičítali epidemie nadpřirozeným silám nebo trestům bohů. Tradiční japonská medicína, známá jako kampo, byla založena na čínských lékařských principech. Lékaři diagnostikovali nemoci pozorováním, nasloucháním a pulzní diagnostikou. Léčba zahrnovala akupunkturu, bylinné léky, masáže a moxibusci, pálení sušeného peliňku na akupunkturních bodech. Některé z těchto metod měly skutečný
léčebný účinek, ale mnohé byly neúčinné nebo dokonce škodlivé, chirurgie existovala v primitivní formě. Bez anestezie, kromě alkoholu nebo opiátů, byly operace krajním řešením, vyhrazeným pouze pro nejzoufalejší případy. Amputace byly prováděny sekerami nebo pilami, rány vypalovány žhavým železem k zastavení krvácení. Mnoho pacientů zemřelo šokem nebo následnou infekcí. Duševní nemoci byly považovány za posedlost démony nebo zlými duchy. Léčba zahrnovala náboženské rituály, exorcismu, izolaci nebo dokonce fyzické tresty. Lidé s epilepsií, schizofrenií nebo jinými neurologickými poruchami byli často považováni za posedlé a podle toho s nimi bylo zacházeno. Dokonce i běžná bolest zubů mohla být mučivým zážitkem bez moderních dentálních technik a anestetik. Zuby byly trhány primitivními nástroji, často bez jakéhokoliv umrtvení. Zubní infekce se mohly rozšířit do čelisti a mozku, což vedlo k bolestivé smrti. Znalosti anatomie byly omezené, protože pitvy byly dlouho zakázány z náboženských důvodů. Japonští lékaři se začali učit západní medicínu až v pozdním období Edo, kdy Holanďané, jediní západní obchodníci s přístupem do Japonska, přinesli lékařské knihy a nástroje. Absence základních hygienických znalostí znamenala, že i drobná zranění mohla vést k smrtelným infekcím. Lidé se myli zřídka, sdíleli nádobí a pití a často žili v těsné blízkosti zvířat. Paraziti jako tasemnice, škrkavky a vši byli běžnými společníky většiny lidí, zejména chudých. Ve tomto světě by moderní člověk bez přístupu k základním lékům a lékařské péči, na kterou je zvyklý, byl nesmírně zranitelný. Banální infekce, zlomenina kosti nebo porod dítěte by mohly znamenat rozsudek smrti. Japonsko vždy bylo a stále je zemí přírodních katastrof. Leží na geologickém ohnivém kruhu Pacifiku, kde se setkávají 4 tektonické desky. Pro dnešního člověka představují tyto katastrofy hrozbu zmírněnou moderními technologiemi, systémy včasného varování a odolnými stavbami. Ve feudálním Japonsku byly tyto síly však téměř nepřekonatelné a jejich ničivá síla často vedla k masovým úmrtím. Zemětřesení byla nejobávanější přírodní katastrofou. Bez seismologických přístrojů přicházela bez varování a mohla v okamžiku zničit celá města. Velké zemětřesení v Edo roku 1655 si vyžádalo více než 100 000 životů. Dřevěné domy se zhroutily, ohniště se převrátila a způsobila požáry, které se rychle šířily přelidněnými ulicemi. Ti, kteří přežili samotné otřesy, často zemřeli v následných požárech nebo hladomoru. Tsunami, obří vlny vyvolané podmořskými zemětřeseními byly ještě děsivější. Obyvatelé pobřežních oblastí měli jen několik minut na útěk, pokud vůbec zaznamenali varovné znamení, náhlý ústup moře před příchodem ničivé vlny. Celé vesnice byly smeteny do moře a nikdy znovu vybudovány. Tsunami po zemětřesení Ansei Nankai v roce 1854 zničila stovky pobřežních osad a zabila desítky tisíc lidí. Tajfuny a silné bouře pravidelně pustošily japonské ostrovy, zejména jižní region Kyushu. Bez meteorologických předpovědí přicházeli bez varování, ničili úrodu, trhali střechy a způsobovali záplavy. Těžké deště vyvolávaly sesuvy půdy, které mohly pohřbít celé vesnice. Tajfun v Kyushu roku 1728 zabil více než 15 000 lidí a zanechal stovky tisíc bez domova. Sopečné erupce byly další hrozbou. Japonsko má 88 aktivních sopek, více než kterákoliv jiná země na světě. Erupce hory Asama v roce 1783 vypustila do atmosféry obrovské množství sopečného popela, který blokoval sluneční světlo a způsobil ochlazení, což vedlo k neúrodě a hladomoru, při kterém zemřelo více než 20 000 lidí. Sucha a záplavy střídavě sužovaly zemi. Dlouhá období bez deště způsobovala vysychání rýžových polí a následný hladomor. Naopak příliš mnoho srážek vedlo k záplavám, které ničily úrodu a odnášely tenkou vrstvu úrodné půdy, na které záviselo přežití vesničanů.
Lesní požáry, zejména v suchých obdobích, mohly zachvátit celé lesní oblasti a rozšířit se na vesnice. Bez moderních hasičských technik a vybavení mohli obyvatele jen bezmocně sledovat, jak jejich domovy hoří, nebo se pokusit o zoufale primitivní hašení pomocí řetězu lidí předávajících si vědra s vodou. Ochrana před těmito katastrofami byla minimální. Dřevěné domy byly lehké a při mírných zemětřeseních pružnější než kamenné stavby, ale při silnějších otřesech se rychle hroutily. Některé pobřežní vesnice stavěly primitivní vlnolamy z kamene, ale ty byly před sílou tsunami bezvýznamné. Proti sopečným erupcím a tajfunům neexistovala žádná obrana. Ve tomto prostředí se vyvinul fatalistický postoj k přírodním katastrofám. Lidé je vnímali jako projev hněvu bohu nebo démonů, kterým se lze vyhnout jen modlitbami a obětinami v místních svatyních. Shinto, původní japonské náboženství, bylo z velké části založeno na uctívání a usmiřování přírodních sil, které mohly tak drasticky ovlivnit životy lidí. Po každé katastrofě začínal cyklus obnovy. Ti, kteří přežili, pohřbili mrtvé, odklidili trosky a začali znovu budovat. Tento cyklus zkázy a obnovy byl tak zakořeněn v japonské mentalitě, že se stal součástí národní identity, schopnost vstát z popela a začít znovu. Ve feudálním Japonsku byste rychle zjistili, že právní systém nemá nic společného s moderními představami o spravedlnosti. Neexistovala presumpce neviny, právo na obhajobu ani rovnost před zákonem. Spravedlnost byla především nástrojem k udržení společenského řádu a k potrestání těch, kteří se odvážili narušit přísnou hierarchii společnosti. Tresty byly drastické a často nepřiměřené k provinění. Krádež i drobná mohla být potrestána useknutím ruky nebo dokonce smrtí. Padělání peněz nebo žhářství znamenalo upálení zaživa. Urážka samuraje nebo úředníka mohla vést k okamžité popravě bez soudu. Systém trestu byl navržen tak, aby vyvolával strach a zajistil poslušnost, nikoliv spravedlnost. Soudní proces, pokud vůbec existoval, byl primitivní a zaujatý ve prospěch vyšších tříd. Svědectví samuraje mělo mnohem větší váhu než svědectví rolníka. Pokud byl rolník obviněn samurajem, měl jen malou šanci dokázat svou nevinu. Mučení bylo běžně používáno k získání přiznání, často s použitím rafinovaných metod, jako bylo zavěšení za nohy, trcení kostí nebo pomalé utonutí. Vězení nebyla určena k rehabilitaci, ale k čekání na trest nebo k pomalé smrti. Byly to tmavé, špinavé kopky plné nemocí, kde vězni často zemřeli ještě před vynesením rozsudku. V některých případech byli vězni záměrně drženi o hladu, aby jejich utrpení sloužilo jako odstrašující příklad pro ostatní. Popravy byly veřejnou podívanou, určenou k zastrašení obyvatelstva. Odsouzenci byli vedeni ulicemi, kde na ně lidé plivali a házeli kameny, než byli přivedeni na popraviště. Metody popravy byly různé a často závisely na společenském postavení a povaze zločinu. Stětí bylo považováno za relativně milosrdné a bylo vyhrazeno pro vyšší třídy. Ukřižování, uvaření zaživa nebo rozčtvrcení byly tresty pro nejhorší zločince nebo pro ty z nejnižších společenských vrstev. Kolektivní vina byla běžným principem. Pokud spáchal zločin jeden člen rodiny, mohli být potrestáni všichni příbuzní. Celé vesnice mohly být potrestány za provinění jednoho obyvatele, zejména pokud se jednalo o vzpouru nebo neplacení daní. Tento systém vytvářel atmosféru vzájemného dohledu a strachu, kdy sousedé sledovali sousedy a rodiny se obávali případného selhání svých členů. Samurajové měli v právním systému zvláštní postavení. Měli právo okamžitě zabít každého z nižší třídy, kdo je urazil nebo projevil neúctu. Toto privilegium, známé jako Kirizute Gomen, znamenalo, že samuraj mohl bez následku tasit meč a setnout hlavu komukoliv, kdo se mu znelíbil. Tělo zabitého bylo pak často vystaveno jako varování pro ostatní.
Pro ženy byla spravedlnost ještě nedostupnější. Neměly téměř žádná právní práva a byly považovány za majetek svých otců nebo manželů. Žena obviněná z nevěry mohla být beztrestně zabita svým manželem. Naopak muži mohli mít konkubíny a navštěvovat nevěstince bez jakýchkoliv právních následků. Útěk před zákonem byl prakticky nemožný. Existoval propracovaný systém kontrolních stanovišť na všech hlavních cestách, kde cestující museli předkládat cestovní povolení. Bez těchto dokumentů by byli zatčeni jako uprchlíci nebo potulní zločinci. V zemi, kde každý cizinec okamžitě vyčníval z davu, nebylo kam se skrýt před spravedlností, jakkoliv nespravedlivá mohla být. Válka byla v feudálním Japonsku spíše pravidlem než výjimkou. Období míru byla vzácná a krátká, zatímco konflikty mezi různými daimyo, regionálními vládci, byly takřka neustálé. Pro běžné lidi, kteří žili v oblastech těchto konfliktů, to znamenalo život v neustálém strachu a nejistotě. Období Sengoku, známé jako doba válčících států, trvalo více než 100 let, od 15. do 17. století. Během této doby se odehrály stovky bitev, dobývání hradů a přepadů vesnic. Tato nekonečná válka se stala normálním stavem společnosti a formovala každodenní realitu několika generací. Když armáda táhla krajinou, znamenalo to pro místní obyvatelstvo katastrofu. Vojáci drancovali vesnice, zabavovali jídlo, dobytek a cokoliv cenného. Rolníci byli často nuceni nést těžké náklady pro armádu nebo sloužit jako pomocná pracovní síla při stavbě táborů a opevnění. Odpor znamenal okamžitou smrt. Ženy a dívky byly obzvláště zranitelné. Znásilnění bylo běžnou praxí při dobývání území považované za právo vítězů. Mnoho žen si raději vzalo život, než aby snášeli takové zacházení. Samurajové s sebou často brali hlavy poražených nepřátel jako trofeje, což zanechávalo krajinu plnou zohavených těl. Vesnice, které ležely v cestě postupujících armád, byly často srovnány se zemí. Úroda byla spálena nebo skonfiskována, studny otráveny a domy rozebrány na materiál pro stavbu táboru nebo jako palivo. Přeživší se stali uprchlíky bez domova, jídla a prostředků k přežití. Mnozí zemřeli na cestách při hledání bezpečí nebo byli zabiti jako vetřelci, když vstoupili na území jiného feudálního pána. I v dobách míru žili rolníci s vědomím, že válka může vypuknout kdykoliv. To ovlivňovalo každé jejich rozhodnutí, od toho, co pěstovat, až po to, kde a jak stavět svá obydlí. Některé vesnice budovaly skrýše v lesích nebo horách, kam se mohli uchýlit v případě nebezpečí. Jiné platili ochranné poplatky různým samurajským klanům v naději, že budou ušetřeny v případě konfliktu. Nucené odvody byly další hrozbou. V době války mohli být muži násilně rekrutováni do armády svého pána jako pomocné síly nebo dokonce jako bojovníci. Pro rolníka to často znamenalo jistou smrt, protože neměl výcvik ani výzbroj srovnatelnou s profesionálními bojovníky. Pokud přežil bitvu, často se vracel zmrzačený, neschopný pracovat na poli a stával se přítěží pro svou rodinu. Psychologické dopady neustálé války byly hluboké. Generace vyrůstaly v atmosféře strachu, kde násilná smrt byla běžnou součástí života. Lidé se naučili žít ze dne na den, bez plánování budoucnosti, která mohla být kdykoliv násilně přerušena. Mnozí se obraceli k buddhismu s jeho důrazem na pomíjivost života a nevyhnutelnost utrpení jako způsob, jak se vyrovnat s touto drsnou realitou. Válka také přinášela ekonomickou zkázu. Obchod byl přerušen. Ceny základních potravin prudce stoupaly a daně se zvyšovaly, aby financovaly vojenské kampaně. Hladomory často následovaly po delších konfliktech, když pole zůstala neobdělaná nebo byla zničena procházejícími armádami. Jen období Tokugawa, které začalo v roce 1603, přineslo relativní mír, který trval více než 250 let. Toto neobvykle dlouhé období stability umožnilo rozvoj měst, kultury a ekonomiky.
Avšak i tento mír byl udržován přísnou kontrolou a potlačováním jakéhokoliv náznaku odporu nebo nepokojů. Byl to mír vynucený mečem, který mohl kdykoliv opět ustoupit chaosu války. Ve feudálním Japonsku bylo postavení žen a dětí definováno přísným patriarchálním systémem, kde měli minimální práva, a jejich hodnota byla měřena především jejich užitečností pro rodinu a společnost. Pro dnešního člověka by takové uspořádání bylo nepochopitelné a děsivé. Ženy byly po celý život podřízeny mužům, nejprve otci, pak manželovi a nakonec, pokud ovdověli, svému synovi. Existoval koncept 3 poslušností, podle kterého se žena musela vždy podřídit mužské autoritě. Neměla téměř žádná právní práva, nemohla vlastnit majetek a její hodnota byla odvozena především od její schopnosti rodit děti, zejména syny, a udržovat domácnost. Manželství bylo spíše ekonomickým a sociálním uspořádáním než svazkem z lásky. Sňatky domlouvali rodiče, často s pomocí nakódova profesionálního dohazovače. Dívky se vdávaly mladé, často ve věku 14 nebo 15 let, a obvykle se stěhovaly do domácnosti manželovy rodiny. Tam byly pod přísným dohledem tchyně, která je mohla podrobit tvrdému zacházení. Ve manželství neměla žena právo na věrnost svého manžela. Muži běžně navštěvovali nevěstince nebo si brali konkubíny, pokud si to mohli dovolit. Naopak ženská nevěra byla považována za vážný zločin, který mohl být potrestán smrtí. Rozvod existoval, ale byl téměř výhradně privilegiem mužů. Žena rozvodem přicházela o všechny své děti, které zůstávaly v otcově rodině. Každodenní život ženy byl naplněn neustálou prací, přípravou jídla, praním, úklidem, péčí o děti a staré členy rodiny. Na venkově pracovaly ženy také na poli vedle mužů. Navzdory tomuto příspěvku k ekonomice domácnosti neměly ženy téměř žádné slovo při rozhodování o rodinných záležitostech. Porody byly nebezpečné, probíhaly doma s pomocí porodních bab bez lékařské péče. Mnoho žen zemřelo při porodu nebo krátce po něm na infekce. Kojení trvalo dlouho, často až do 3 let věku dítěte, částečně jako forma přirozené antikoncepce. Ženy z vyšších vrstev si najímaly kojné, aby se mohly věnovat jiným povinnostem. Vzdělání bylo pro ženy velmi omezené. Dívky se učily především domácím dovednostem, vaření, šití, etiketa a možná základy čtení a počítání. Jen málo žen, většinou z nejvyšších společenských vrstev, mělo přístup k literárnímu vzdělání. Navzdory tomu některé ženy, jako například Murasaki Shikibu, autorka příběhu prince Genjiho, dokázaly vytvořit významná literární díla. Děti byly považovány za majetek rodiny, především otce. V extrémních případech chudoby mohly být děti prodány do otroctví nebo učednictví, aby zbytek rodiny přežil. Praxe mabiky, infanticida v dobách hladomoru, byla bolestnou realitou v některých chudých venkovských oblastech. Dětství pro většinu dětí končilo velmi brzy. Od 6 nebo 7 let začínali pracovat. Nejprve s jednoduchými úkoly, postupně přebírali více odpovědnosti. Chlapci se učili řemeslu svého otce nebo byli posíláni do učení. Dívky se připravovaly na svou budoucí roli manželek a matek v samurajských rodinách byly děti, zejména chlapci, vychovávaní k přísné disciplíně a stoicismu. Učili se kontrolovat své emoce a snášet fyzickou bolest bez nářku. Tento tvrdý výcvik začínal již v raném věku, aby je připravil na drsnou realitu válečnického života. I v tomto přísném systému existovala láska a náklonnost mezi rodiči a dětmi. Mnohé matky se obětovaly pro své děti a otcové tvrdě pracovali, aby zajistili jejich budoucnost. Rodinné vazby byly silné, ale byly formovány a omezovány neúprosnými společenskými normami, které určovaly, co znamenalo být ženou nebo dítětem ve feudálním Japonsku. Duchovní život ve feudálním Japonsku byl bohatou směsicí náboženských tradic, které prostupovaly každým aspektem každodenního života. Víra nebyla oddělena od světských záležitostí, ale byla jejich neoddělitelnou součástí.
formující myšlení, chování a společenské struktury. Dvě hlavní náboženství, šintoismus a buddhismus, existovala vedle sebe v pozoruhodné symbióze. Šintoismus, původní japonské náboženství, uctíval přírodní síly a předky prostřednictvím kami, božských duchů přebývajících v přírodních útvarech, zvířatech a dokonce i předmětech. Císař byl považován za přímého potomka sluneční bohyně Amaterasu, což posilovalo jeho posvátnou autoritu. Buddhismus, který přišel z Číny a Koreje, nabízel sofistikovanou filozofii a představu o posmrtném životě. Pro běžné lidi poskytoval útěchu v těžkých časech a vysvětlení utrpení, které bylo všudy přítomné. Různé buddhistické sekty, jako Tendai, Shingon, Čistá země a Zen, nabízely různé cesty k osvícení a oslovovali různé společenské vrstvy. Lidé běžně praktikovali obě náboženství současně, chodili do šintoistických svatyní prosit o štěstí, zdraví a dobrou úrodu a do buddhistických chrámů za modlitby za zemřelé a spásu duše. Říkalo se, že Japonci se rodí šintoisty a umírají jako buddhisté, což odráželo rozdělení rolí mezi oběma tradicemi. Kromě těchto hlavních proudů existovalo množství lidových pověr a praktik. Víra v yokai, nadpřirozené bytosti jako kappa, vodní démoni nebo tengu, okřídlení horští goblinové, byla rozšířená. Příběhy o těchto bytostech sloužily jako morální lekce a vysvětlení nevysvětlitelných událostí. Mnišský život byl jednou z mála cest sociální mobility. Chlapci z chudých rodin, kteří vstoupili do kláštera, mohli získat vzdělání a postavení, které by jim jinak bylo nedostupné. Pro ženy byly buddhistické kláštery jednou z mála alternativ k manželství, ačkoliv i tam byly podřízeny přísným pravidlům. Náboženské festivaly, matsuri, byly vzácnými okamžiky radosti v jinak těžkém životě. Tyto oslavy zahrnovaly procesí, tance, hudbu a často byly spojeny s důležitými zemědělskými cykly nebo historickými událostmi. Poskytovaly společnou identitu a posilovaly sociální vazby v komunitě. Pověrčivost prostupovala každodenním životem. Lidé věřili v šťastné a nešťastné dny pro určité činnosti, nosili amulety omamory proti zlým duchům a nemocím a konzultovali věštce ohledně důležitých rozhodnutí. Onmyodo, forma okultismu kombinující prvky čínské filozofie yin a yang s japonskými lidovými představami, byla vlivnou silou zejména u vyšších tříd. Taoismus, konfucianismus a šamanské praktiky také přispívaly k bohaté tapetě japonské duchovnosti. Konfuciánské hodnoty loajality, synovské oddanosti a respektu k hierarchii zvláště rezonovaly s feudálním systémem a byly aktivně podporovány vládnoucími třídami. Pro samuraje bylo náboženství úzce spojeno s bojovým duchem. Zenový buddhismus se svým důrazem na disciplínu, soustředění a přijetí smrti ovlivnil vývoj Bushido, kodexu samurajů. Meditační praxe a filozofie zenu pomáhaly válečníkům kultivovat klid a soustředění potřebné v bitvě. S příchodem křesťanství v 16. století přišlo nové napětí. Počáteční tolerance ustoupila krutému pronásledování, když byly zahraniční vlivy vnímány jako hrozba pro tradiční japonský společenský řád. Tisíce konvertitů byly mučeny a zabity a křesťanství bylo oficiálně zakázáno. Až do 19. století náboženství sloužilo také jako nástroj sociální kontroly. Buddhistické kláštery vedly registry obyvatel, což umožňovalo šógunátu sledovat populaci a odhalovat skryté křesťany. Doktríny o karmě a reinkarnaci posilovaly přijetí sociálního řádu. Narození v nízké kastě bylo vysvětlováno jako důsledek špatných skutků v minulém životě. Od roku 1639 do roku 1854 žilo Japonsko v téměř úplné izolaci od zbytku světa. Tato politika, známá jako sakoku, uzavřená země, byla jedním z nejradikálnějších experimentů v tom na fiav izolacionismu v lidské historii. Pro moderního člověka, zvyklého na globální propojení, by život v takto uzavřené společnosti byl téměř nepředstavitelný. Sakoku začalo jako reakce na šíření křesťanství, které šógunát
vnímal jako hrozbu pro tradiční japonský společenský řád a svou vlastní moc. Křesťanští misionáři byli vyhoštěni. Japonští konvertité byli nuceni odvolat svou víru nebo čelit mučení a smrti. Tisíce křesťanů byly ukřižovány, upáleny zaživa nebo jinak popraveny v brutální kampani, která měla křesťanství vymýtit z japonské půdy. Zákony Sakoku byly drakonické. Japonci nesměli opustit zemi pod trestem smrti. Ti, kteří již žili v zahraničí, se nesměli vrátit. Stavba velkých oceánských lodí byla zakázána, aby se zabránilo cestám do vzdálených zemí. Jediným povoleným kontaktem se západním světem byl malý holandský obchodní post na umělém ostrůvku Dešima v přístavu Nagasaki, kde několik holandských obchodníků žilo pod přísným dohledem. Cizincům, kteří ztroskotali na japonském pobřeží, hrozila poprava. V lepším případě byli drženi v zajetí a později deportováni přes Dešimu. Japonské pobřežní vesnice měly rozkaz hlásit jakýkoliv kontakt s cizinci a odmítnout pomoc zahraničním lodím, a to i těm v nouzi. Tato extrémní xenofobie byla vštěpována do myslí běžných lidí prostřednictvím příběhů o cizincích jako barbarech a démonech. Západní národy byly popisovány jako divoké, nečisté a morálně zkažené. Holanďané, jediní povolení západní obchodníci, byli nuceni podstupovat ponižující rituály, jako bylo pošlapání křesťanských symbolů, aby prokázali, že nejsou misionáři. Informační izolace byla stejně přísná jako fyzická. Knihy v cizích jazycích byly zakázány, s výjimkou několika pečlivě kontrolovaných překladů lékařských a vědeckých textů. Jen malá elita učenců, známých jako rangakusha, odborníci na holandské učení, měla povolení studovat západní vědu a medicínu prostřednictvím holandských knih. Výsledkem byl skřivený a fantastický obraz okolního světa. Většina Japonců měla jen mlhavou představu o geografii, historii a kultuře jiných zemí. Mnozí věřili bizarním mýtům o cizincích, že mají zvířecí rysy, nadpřirozené schopnosti nebo že jedí děti. Tento strach z neznámého byl záměrně podporován, aby udržel obyvatelstvo poslušné a izolované. Paradoxně, zatímco venkovní svět byl demonizován, existovala také fascinace cizími věcmi. Holandské výrobky, známé jako komotsukai, byly vysoce ceněné mezi elitou. Umělci a řemeslníci napodobovali evropské styly a techniky, často s minimálním pochopením jejich původního kontextu, což vedlo k jedinečným hybridním formám. Když v roce 1853 americký komodor Matthew Perry připlul se svými černými loděmi do Edského zálivu a požadoval otevření Japonska, způsobil tím kulturní šok, který otřásl základy japonské společnosti. Náhlá konfrontace s technologicky vyspělým světem odhalila, jak moc Japonsko zaostalo během své dobrovolné izolace. Pro běžné Japonce znamenal konec Sakoku hlubokou dezorientaci a úzkost. Svět, který znali a chápali, se náhle rozšířil způsobem, který si neuměli představit. Staré jistoty byly zpochybněny, tradiční hodnoty ohroženy. Tato kolektivní kulturní trauma vedlo k období intenzivních společenských změn, které vyvrcholilo restaurací Meiji a překotnou modernizací Japonska. Navzdory všem těžkostem a omezením, která feudální Japonsko svým obyvatelům ukládalo, lidský duch přežíval a někdy dokonce vzkvétal. Tato odolnost, schopnost najít radost a smysl i v těch nejtvrdších podmínkách, je možná tím nejpozoruhodnějším aspektem života v této drsné době. Komunitní vazby byly klíčem k přežití. V systému, kde jednotlivec měl jen malou moc, byla vzájemná pomoc nezbytná. Vesničané společně pracovali na polích, stavěli domy a pomáhali si v dobách krize. Existoval koncept yui, vzájemné výpomoci, kdy sousedé přicházeli na pomoc při sklizni nebo při stavbě nového domu s vědomím, že tato laskavost bude jednou oplacena. Vznikaly důmyslné systémy podpory. Neformální úvěrová sdružení umožňovala členům střádat společné prostředky, které si pak postupně mohly půjčovat na větší výdaje.
Tato ekonomická spolupráce pomáhala lidem překonávat finanční obtíže, které by jednotlivec sám nezvládl. Svátky a festivaly přinášely do těžkého života okamžiky radosti. Matsuri, náboženské slavnosti, byly vzácnou příležitostí k odpočinku od práce a k oslavám. Lidé tančili, zpívali, popíjeli saké a na chvíli zapomínali na své každodenní starosti. Tyto události také posilovaly pocit sounáležitosti a společné identity. Umění kvetlo i v těch nejchudších vrstvách společnosti. Vápom. Lidové písně, tance a příběhy předávané ústně z generace na generaci i přinášely potěšení a uchovávali kulturní dědictví. Jednoduché, ale působivé řemeslné výrobky zkrášlovaly i ty nejskromnější domovy. Kreativita nacházela cestu i do nejpřísnějších omezení. Rodinné vazby poskytovaly emocionální kotvu. Navzdory tvrdým hierarchickým strukturám existovala v rodinách láska a náklonnost. Rodiče se obětovali pro své děti, sourozenci se podporovali a starší generace předávali moudrost mladším. Tyto vztahy dávaly lidem důvod žít a bojovat i v těch nejtěžších časech. Duchovní praktiky nabízely útěchu a vysvětlení v chaotickém světě. Buddhistická filozofie s jejím důrazem na přijetí utrpení jako součásti života pomáhala lidem smířit se s těžkostmi. Šintoistická úcta k přírodě a předkům poskytovala pocit kontinuity a propojení. Modlitby a rituály dávaly naději, že bohové vyslyší prosby o lepší budoucnost. Humor, často černý a ironický, byl dalším způsobem, jak se vyrovnat s krutou realitou. Lidové příběhy byly plné vtipů o hloupých samurajích nebo chamtivých úřednících. Smích byl formou pasivního odporu, způsobem, jak si zachovat důstojnost tváří v tvář útlaku. Pozoruhodná vynalézavost pomáhala lidem překonávat každodenní problémy. Z mála dokázali vytvořit mnoho. Každý kousek jídla byl využit, každý odřezek látky přeměněn v něco užitečného. Tato kultura minimalizace odpadu a maximálního využití zdrojů se stala charakteristickým rysem japonské kultury, který přetrvává dodnes. Mnozí lidé také nacházeli hluboké uspokojení v dokonalém zvládnutí svého řemesla nebo umění. Koncepty jako shugyo, asketická praxe, a shuhari, fáze mistrovství, zdůrazňovaly hodnotu postupného zdokonalování dovedností. I prostý rolník mohl cítit hrdost na dobře obdělané pole nebo řemeslník na dokonale vytvořený předmět. Když dnes přemýšlíme o této éře, měli bychom pamatovat nejen na její krutost a omezení, ale také na nezdolnost lidského ducha, který v ní přežíval. Tato odolnost nám připomíná, že i v těch nejtěžších podmínkách lze najít důstojnost, smysl a dokonce i štěstí. Pohodlí našeho moderního života s jeho svobodami, lékařskou péčí, potravinovou jistotou a technologickými vymoženostmi. Můžeme být vděční, že se nemusíme potýkat s výzvami feudálního Japonska. Zároveň se však můžeme inspirovat houževnatostí těch, kteří v tomto světě žili a přežívali, den za dnem, rok za rokem, generaci za generací. Pokud vás tyto příběhy zaujaly a chcete se ponořit do dalších fascinujících kapitol lidské historie, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu. Společně můžeme pokračovat v cestě časem a objevovat, jak naši předkové žili, bojovali a milovali ve světech tak odlišných od našeho vlastního.